turn up the speakers. Jo, čtete mi klidle zas. Toto natáčím hnedka po tom. Já si nastavím čas, dámy a pánové. Zase půl hodiny, jo. Mě to strašně baví. Počkejte chvilinku. Dobre. Jdeme na začátku. Já se nevím, jak to mají. Já nemám dost simoleonu. Jsem se tady poměl líp třeba počne. Bohužel. Ježi, zase chybí rezidenční zóny, už děláš. No říkám rezidenční. MG! A kde to pořád chybí? Vlastně, že mi už má takový rejče. O čem? Ne. My jsi s něčím takovým dožila. Víte, jako, já bych rád vám vyhověl, ale já nevím, co vy po mně chcete. Nedostatek jako pici, chcem se vám šoupil dvě kolika domů. Nevěřitelný, nepochopíte to, toto. Prostě, fakt. Rozdílej to. Opravdu. Vypadni. A už ještě jednou řekněte, nedostatek na kupujících. Říkám, že tady tu zónu ruším. Zónu nemám. Jak pomalu, ne? Ale jedno. Hele, už máme na to, už máme na to policejní stanici. Počkat. Jaký je tady problém? Moment. Tady si nemůžu stěžovat, že nemají dostatek nakupující. Tady mají naproti každému baráku, vidíte to, naproti každému baráku, každý obchod. Tak jako co řešej? Co je? Jen tak jako, to je ona jeho vypláku, nebo? Dejme tomu. Jo? To jsou zbytečnosti. A jestli to maximálně ještě. 3000 se mu dalo. A je to tam. Pejo. Je to furt, je. Jak bychom vylepšili nemocnicu, co to mě důležitě dál. No. To stojí kolik? 10 tisíc. No tak to je, na to ještě mám. Pejom. Tak na to koku počkáme.
Koľko máme obyvateľov? Tak sa chce upgradovať. Jaj, oni nám kresli obyvatele, proč? Ne. Nemôže. Zase zóny. Indické zóny. Industriální zóna. Jaj, aha. No, teďka musím udělat další silnici. Jo, by the way, mám na to. Nemůžu. Nebudu rušit. Třináct tisíc, 15 tisíc, ano. To se něco ještě prodloužíme, ne? Pojďme dělat víc. Musíme dělat víc továren. To nelze mít tam pár. Krása. Ježíš. Řekl bys mi, prosím tě, aspoň. Ty jsi tak chytrej. Kde to je? Co? Boha Maria, páno. Ne, tu. No, ty stračky taky potřebujeme vyhnat. Policovou stanici mám. Jo, nemám ani vyklidovanou tu stanici, to je bože. Taky dobrý. Jo. Samozřejmě. 7 úmrtí za den. To není moc. Kde je to nestroj? Vidíte, to je město aspoň. Co pičom? Vlastu?
Hasiči udělají. No udělejte další vlně zprávy, máte tak, ať hodně zase, ne? Už žádný vlnku, už žádný. No já už nemám. Nemám Simoleony. Ach jo. Blbci. Blbci. Pěkně. Ne, už nechci. Žádnej ho nechci. Žádnej. Ty lidi nejsou normální. Proč furt dělají těma nestojí? My vám vyindividuálo. A co se děláte ten vojný stroj, Joši? Pane bože. Vy fakt nejste normální lidi. A jsem ani nikam vypnout. Si to hoře, to už a vypnu je. No. 9000, no dobrý, jdeme na to. Bejom. Co je? Měj. Bejom. No nic, musím udělat další rezidenční. Musím udělat další zóny. Dělej co zas furt.
Víte co? Já to jako půjci řešit nebudu. Nebudu to řešit. Ne. Fakt ne. To nemám. Máme více zaměstnanců. To je sexy. Zaměstnanců. Co? Skoro se někde barák? Říkám. Příčina hořící budova. Pěkný. Ano. Tak. Další. Víte co, můžete mi opustit celé město, třeba je. Celé město může vyjít, nazdar. Tyhle, fakt. Co zas, co máš za problém? To... Mám? Vidíš? Co je? Co já si mám dělat takhle? Co já mám dělat s tím, že to je stiklé, bylo malo lásky, to mám jako zbořit dům, nebo? Já se nežím, že se tím, tím vole, nevědě bylo moc lásky, bylo. A tady, co zas? Jedeme do lepšího. Vy se to dopadne, nefadě. Celé město je zavaleno odpadky. Ještě kdyby, když už jsem udělal ty... Ty ne. Ne, já to nemám. A to ne. Ještě jsem neudělal ani policejní stanici. Víš, jednu mám, ale... Tak tady jsou nespokojení, že? Nikde. Tady. Jsem místo sem. Dajom. Dobré, nechce to být jen. Thank you.
Ty si počkáme, až se na, až nám nás trošku peníze. Co to? Co to není za tohle? Fakt. Odpadky vytváří zemětřesení? Co zase vy máte za problém? Doufám, že... Ach jo, nahá. Se to nedá upgradeovat. Potřebuješ tu čistíš odpadních vod. Potřebuje hodně obyvatel. Chce prodloužit nějak cestu nějakou. Tady třeba. Chi-chi. Ok. Parky bych zapomněl. Ano, parky. Co je lidi, zrušil jsem vám baráky. Podíváme se na mapu ropy, ne? Která z toho je ropa. Tady máme ropu. Wow, ou, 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 ou. Tak to jdu těžit, to jdu těžit. A zjistím jak teda. Ne?
Tady, jo. Proč ne? Je jedno. Řekněte mi, kam ho mám postavit. No bezva. Chci něco zrušit. Chci budu ropná ložiska. Ano. Zrovna teď? Zrovna? Vážně? Ach jo. Proč já teďka jsem jako zpustil? Ok. Proč na prodej? A je, ty počal určitě se nemčít Simoneon. I'm Alfie Quadrille, security Bob. Jasné, jdem do toho. Že ne 25 tisíc. To jsem. Potřebuju, ne? Money. Co je zase tady, co je zase? A už jsem zraněn, zavolejte mi někdo sanku. A už jsem zraněn. Ty zavolej sám ne, asi. Ježíš Maria. Boha. To není možné.
Ty vole, myslím, jestli to bych pojmenoval Maně, že Praha, hej? Maně Praha. To je sam, to je debil vedle debila. To je zproti. Jo. Já to znamená, že to je další chci zemlí. Se doma ani nechci ukončovat. Ne? Že bych si předtočil těch rozpověd. No, ne. Dobře. Udělám tu zastávku a potom jsem končil, jo? Děláme teda za autobusovou dopravu. Zjistím jak. To si děláte fakt ze mě srandu. No, Simoleony, zobrnule. Se dá načítuju. Ne, nebudu čítovat. Možná. Dobře. Nemáme do Simoleonů. Dobře. Já to udělám takhle, aby mě to nelákalo. A teď vím, že jo. Jako tohle je dost návyková hra. Takže uložit hru. Ano, zpomalíme čas. Teď uložíme hru. Odejít. No. Dobře. Pokud se vám to fraps. Ale se zavračím. Takže já to ukončím, jo? Takže pokud se vám video líbilo, tak dejte like, pokud ne, dejte dislike, sdílejte, komentujte a u dalšího SimCity možná se tady. Se s váma loučím, takže čau.